Vidíte, stačila jedna malá demonstrace o jednom člověku a hned je líp. Stačilo vyjádřit protest proti ošklivému studenému počasí a hned se všechno změní. Teď bude ošklivé a teplé počasí. To není jako v politice, kde můžete protestovat jak chcete, horem dolem a stejně se nezmění vůbec nic. Počasí to je jiná třída, to je jiná kategorie. To prostě zareaguje. Ono to má příjemné důsledky, že teplota bude konečně přes 20 stupňů. Těch 25, to bych zatím ještě na to se díval trošku umírněně, ale aspoň přes 20. A to je takový rozumný limit, kdy začíná být už příjemně a díváte se na tu 25-letou krásu chodící v minisukně. To jsou přece nádherné pohledy a nádherná pokoukání. To můžu, kromě toho, že se člověk taky vyhřeje třeba na sluníčku, které teďka už má velkou sílu. Ono to slunce vlastně je už dost vysoko na obloze, protože za měsíc bude letní slunovrat. To nám to uteklo od toho zimního. Sluníčko už začne pomalu klesat zase zpátky k jižní polokouli a už přestane být tak vysoko, ale zatím dobré, zatím ještě bude chvíli na té obloze, ten jeho denní oblouk bude stále ještě vyšší a vyšší a ještě máme měsíc čas, i když ráno už bude vycházet jenom zhruba o 20 minut dříve od dnešního dne, nebo 18-16 minut a večer tam myslím, že má rezervu ještě asi půl hodiny, takže ten den se nám ještě asi o 3/4 hodiny natáhne, než se zase začne zkracovat. Naštěstí ta setrvačnost počasí je velká, to vidíme i teď, že je pořád ještě chladné období, chladné počasí a pořád jsou tady ty dozvuky zimy, která už je přece jenom dost daleko za námi, ale počasově tady pořád ještě zasahuje, na horách napadl sníh před pár dny, takže pořád tady máme jisté stopy zimního počasí, přestože už jsme skoro v maximu denní polohy slunce. To ale se změní, protože teďka začnou přicházet teplejší a teplejší dny. V červnu už se dočkáme určitě 30-stupňových teplot. Často se jich dočkáváme i v květnu, ale ten letošní květen tedy se asi příliš nevytáhne. Nicméně v červnu tam už je vysoká pravděpodobnost, že tropické teploty 30 stupňů a více, že nastanou. A potom ty tropické teploty můžou přesahovat až do září. Obvykle ještě tak někdy kolem 10. 15. září. Někdy v tu dobu bývají poslední dny, kdy ještě bývá dosaženo 30 stupňů Celsia. Samozřejmě už bývá jenom ojedinělé. Může přijít, jako třeba v roce 2011, může přijít taková poslední vlna veder, která zasahovala do prvního zářijového týdne. Tam ještě ty třicítky se vyskytovaly. Něco takového se může stát vlivem setrvačnosti počasí. Tedy to nejteplejší a takové to nejhezčí. To, co většina lidí má ráda, takové to počasí pro ty outdoorové aktivity, tak to je teďka, celá ta sezóna je vlastně před námi, to všichni víme. My se teďka pravděpodobně budeme dočkávat také bouřek. Těch zatím moc nebylo, bouřek z tepla, bouřek v jedné vzduchové hmotě. Ty pro svůj vývoj potřebují právě to teplo, nebo potřebují určitou zásobu energie, kterou teď to vysoko svítící slunce dodává, zemský povrch se dobře prohřívá, ale jsou k tomu potřeba ještě další podmínky. Jednou z nich je dostatek vlhkosti, protože z té vlhkosti se vytvářejí bouřkové oblaky. Když je suchý vzduch, tak se žádný oblak nemůže utvořit, takže vlhkost, a ta teďka bude, ta je ve vzduchu docela dost. A je k tomu docela vhodná nebo žádoucí také konvergence proudění, tedy zbíhavost. Ta nastává v důsledku vytvarování tlakového pole do tvaru brázdy nebo přímo uzavřené tlakové níže, mělké tlakové níže, která sama o sobě vyvolá proudění ze všech stran do toho nízkého tlaku. Tedy vlastně ta zbíhavost proudění, to je právě ta konvergence. Ale tahle ta zbíhavost má za důsledek, že uvnitř té oblasti nižšího tlaku nebo uvnitř té brázdy nižšího tlaku ta konvergence vyvolá vertikální pohyby směrem vzhůru a tady ten vzduch, který se pohybuje tedy nahoru, tak se ochlazuje a tím ochlazováním, když je tam dostatek vlhkosti, tak dojde ke kondenzaci a vytváření nebo podpoře tvorby těch velkých kupovitých oblaků, kumulonimbů, se kterými pak bývají bouřky a intenzivní srážky spojeny. A to bude právě teď v průběhu víkendu a na začátku příštího týdne. Bude nás přecházet taková mělká tlaková níže, provázená přílivem teplého vzduchu, tedy dostatkem energie, provázená vysokou vlhkostí. Dá se předpokládat, že v některých místech naší republiky, že se budou utvářet bouřkové oblaky.
Já mám volný den v sobotu, v neděli potom učím piloty, po celý den to nebudu mít čas někde hlídkovat a sledovat, jestli se vyvíjí bouřková činnost, ale v sobotu, pokud to jenom trošku půjde, tak bych vzal kamery a vyrazil bych do terénu natáčet třeba časozběrný vývoj nebo časozběrná videa vývoje těch bouřkových oblaků, protože to bývá obvykle velmi pohledné, velmi spektakulární, případně k tomu můžu přidat nějaký delný komentář. Tak si užívejte hezkého teplého, i když třeba bouřkova tého víkendu a budu se s vámi těšit příště na viděnou.